Tak vás vítam u dalšího videa, které je aktuálně zaměřeno na unboxing grafické karty od značky Gainword. Jedná se o verzi Phoenix GS, neboli Golden Sample. Jedná se o to, že ty GSK by měly být vyráběny z nějakých lepších, dá se říct, že výběrovějších čipů. Tím pádem by to mělo být celkově v lepší kvalitě, jak pro taktování, tak nějaké ty další věci, že můžete to přetaktovat trošku víc, ale prakticky je to víceméně úplně jedno, jako tu 1070 koupíte, stačí, aby měla mít dobré chlazení, jo. Tady k téhle z té kartě jsem se rozhodl proto, protože Gameworldky mají jakože opravdu dobře řešené chlazení a prakticky dá se říct, že patří k jedním z nejlepším. On třeba MSI nebo Asus tež nemá nejhorší, Gigabyte tež ujde, ale u Gigabyte jsou ty chlazení hodně, hodně hlasitá. Takže, jinak vlastně tady ten Gameword to potom asi video nenatočím, uvidím. Ale tady to chlazení je opravdu tiché, na internetu je dost těch videí. No tak, co se týče nějakých taktů a informací, tak je to GTX GeForce 1070, základní frekvence nějakých 1632 MHz, po přetaktování, respektive zapnutí toho Auraclock modu, to má vystupovat na nějakých 1835 MHz. Akorát tyhle ty karty řady 10 už fungují trošku jinak, takže prakticky se, pokud máte opravdu dobře chlazenou skříň a dobře chlazenou grafickou kartu, tak se dostanete v průměru většinou na těch 2000 MHz. Tak jedna z jednu z nejvýkonnějších grafik, co se týče těch 1070. To krabička jenom. Tak jo, tak teď se pojďme podívat na tu grafickou kartu osobně. Co se týče velikosti, ta karta zrovna nepatří k těm nejmenším. Rozměry vám teď tak z hlavy nepovím, ale myslím, že má něco kolem 24 cm na délku. A zabírá skoro 3 sloty. Počítači. Takže pohled zblízka. Grafická karta je obsazená dvěmi ventilátory. Myslím, že ty mají 8 cm nebo tak nějak, ale každopádně stačí. Je zbytečné kupovat některé ty tři ventilátorové. Vlastně co se týče testů, tak kdybyste se chtěli rozhodnout mezi touto nebo gigabajtkou, která má vlastně ty tři ventilátory, tak tohle je lepší volba. Za prvé, tohle chlazení je o něco tiší a dá se říct, že i o něco účinnější. Tam, ono to záleží prostě jak kdy a ta teplota tam je okolo těch 3 až 5 stupňů, dá se říct, na téhle z té kartě menší. Takže co se týče napájení, tak napájení je prováděno jedním 8 pinem. Tady v případě, že nemáte na zdroji 8 pin, tak tady v balení je redukce, kde z 2x2, jakože kde uděláte z dvou 6 pinů jeden 8 pin. Já bych na zdroji 8 pin měl mít, takže nepotřebuju to rozbalovat. Na grafické kartě vlastně najdete logo Gainword, které má RGB podsvícení. To si můžete manuálně vždycky nastavovat v počítači, jo, jestli chcete zelenou, modrou, červenou nebo jakoukoliv jinou barvu. Co se týče chladič, tak je tam hned několik heatpipe. Grafická karta má chlazené nejenom jádro, ale i čipy, jo, napájecí, nebo k tomu říct. Takže opravdu jakože na to taktování, no k taktování, ono, tak se dostanete za ty 2 GHz, tak to je většinou takové maximum pro tyhle ty karty, jakože té řady 1070. Víc se stejně prakticky skoro nedostanete ani na vodě. Takže standardní jakože grafické výstupy, které u těch nových grafik jsou. To potom více se rozepíšu v recenzi na webu backpa.cz. Takže má to jinak backplate, taky hezky kovový, aspoň vypadá to, že to je kov. Tak, grafická karta, jak se vezme takhle, tak není úplně těžká, ale ani nějaká z nejlehčích. Každopádně prohybat by se díky tomu backplateu neměl, jak budete do skříně naležat to, jak to bývá ve většině skříní. Dobrá, takže to byla grafická karta, podíváme se, co je dál v balení. Balení je dosti chudé, ale tak ono už takhle zbývá většinou,